tady je... Aha, tady je MTV Vrchlabí, co se projíždím v novým autě, co mi Leoš Mareš vyhrál. Je to Ferrari Modena, trošku otřený, jedeme se projet po tady hlavní silnici. Nastavuj to šofér, jedem, taký pís, jedem. Taký pís, Dej blinker, vole, dej blinker. Co jsi to udělal? Na kterou stranu si dal blinker? Tuhle. To vidí. MTV Vrchlabí, zdravíme. Bacha, jede auto za váma. Musí nás předjet, co? Ještě jedno, takže rychle zahněte, jestli chcete teď. Dej brigači, dej brigači. Ne, teď ne, ještě ne. Teď ale rychle. Musíte natankovat. Musíte natankovat. Jo, Bláto? Počkej, Bláto, skutečnost nebo? Emma Green. Mám fokus.